Okresní myslivecký spolek v Hodoníně uspořádal pro děti střeleckou soutěž Okresní přebor dětí ve střelbě z brokovnice. Vzhledem k tomu, že nedaleko řádilo tornádo, nemohl přijet ředitel soutěže a předseda Okresního mysliveckého spolku Hodonín, pan Radovan Mančík, musela jej zastoupit jako ředitelka soutěže paní Lidie Gešková, která se své role zhostila statečně, protože to, že je ředitelkou, se dozvěděla až při nástupu. Každý soutěžící nafasoval startovní číslo a šlo se do boje. Děti střílely 2x5 patron do brokovnice a odpovídající počet asfaltových holubů. Za pomoci a bdělého oka pana Jaroslava Kopřivy nastoupili k samostatné střelbě. Tak teď jsem rozhodl, že ředitelem soutěže bude paní Lidie Gešková. Všetkých vás srdečně vítáme. Není to vůbec k smíchu, protože je to střelná zbraň a když to jednu vyletí ven, už se to nikdy nevrátí zpátky. Takže přístup musí být zodpovědný. A vypadáte, že máte všichni sportovního ducha, takže všichni k tomu zodpovědně budete určitě přistupovat. Včetně tady té největší střelkyně, co je tady na kraji. Takže tím bych to asi já viděl z mé strany, protože budu u vás stát. Delegovaný rozhodčí z nekvalitní. Vždycky to obvykle nějakým způsobem sleduje, aby jsi viděl, s kama doletí. Když to uvidíš toho holuba, tak s ním začneš táhnout a vystřelíš. A já ti zhruba řekne, kdy. Lítá to vždycky směrem na tu druhou věc. Takže jde druhá, další, ano? Máme další, já si odpočinu. A ten začátek měl parádní, tam to bylo vidět úplně jako... Je to hodila prostě bez přemýšlení. Nabíjeme do toho směru, kde nikdo není, jo? Takže nabijeme a mačkáš, až tam prostě bude, až uvidíš ten terč. Dej si to do ramena, pořádně si to dej do ramena. Do vrchu, tady ti poletí tenč ve vrchu, musíš mířit tady. Zavolej si. Hot! Výborně. Poletí ti druhý terč. Zavolej. Hot! Do vrchu. Ty musíš tu flintu mět tady. Tak, výborně. Hot! Příliš vrchu. Hop! Další, malinký, ale byl. Poletí s tama a tak toho přetáhneme, jo? Připrav se a volej. Hop! Teď. Výborně. Volej. Hop! Teď. Trefovali, tak dám ti ty černé. Kde máme trojku? Ne, Tara. Tara. Lída. A nechci se sluchátka. Nic neslyší. Sprav si to. To jste měli řízen, aby si udělala hlavu první, no tak třetí, to má rozhoděné, že? Super. Tak, na uši pěkně. Tak, výborně. A jdeme na to. Dáš jednu ruku tady a druhou dáš tady. Tady dáš na můj prst. Tak, a zavoláš si, jo? Zavolej. Tady a hlavičku dej tak na vrch. Tak, nevklámej si ju. Tak si ju dej, výborně. Připrav se a volej. Teď. Si budu muset dát lehnout asi. Jo, jsem zvědavý. Tak, nabíj si. Tam dej ty náboje. Tak, výborně. Ten druhý tam. Obráceně. Obráceně. No. Tak, výborně. Tak, pojď se připravit. Pojď. Tady, počkej, pojď tady. Luky, můžem. Odpažu, takto. Tuto ruku tady na moju a tuto si dej až tady dopředu. Tak, tady to jenom stiskneš potom, jo? Tam se dívej a zavolej si. Hop! Sem tak, takto. A volej. Výborně.
Zasa. Ne, já. To je voda. Aby se to uvařilo v té vodě? Aby si zaplavali. No. Naposledy. Naposledy. Vysílám rohlík. Otevři ho. Otevři ho, otevři ho. Tak stačí, stačí, ty ho roztrhneš. Párek je větší jak ty. Ne, na sporu dej ten, ten párek. To... Moment. Hod! Že prý půjde už. Když to nešlo s černým a půjde to s modrým. Ty už prostě tak. Víš, že to nekope. Ano, přesně. Jsi připravená. Tak. Můžeme to tady podpažu a to tady podržím. Tak a volej. Hop. Pořádně taky. Hop. Tak. Dobré, můžeme. Děkuju. Obráceně. Zkusíme to takto, jo? Dívej. Tak. Šubota. Obráceně. Tak. A šubota. A jdeme na to. Placneme si na to. Jdeme na to. Připrav se. Já musím kontrolovat. A zavolej. A zlosuju první, první deset. Černý, zelený. Jdeš před ním. Teďka vy dva. Černý, zelený. Takže teď jste na plichtu. Mami, uká! Nádherné. A tady, tady, pojď, tady, tak. Tak, drž pevně, pojď sem a vrať se zpátky. Ještě pojď sem, já ti taky popřeju. Tady do této ruky. Byla jsi opravdu dobrá. Víš, já jsem ti dál, ale on ti to zebral. Pa. Tak, do této ruky si dej diplom. Tady pojď sem ještě. Já ti dám ještě medaily, pojď sem nahoru. A dívej, dovolením. Šupi to! Tak, ještě dostaneš medailu na krk. A chvilku tam počkej. Dneska zlatá, vidíš? Tak a chviličku tam počkej. A dnešní v rokové střelbě okresní přeboru provolávám zdar! Zdar! A příští rok se ti...